vítejte u dnešního videa. Dneska jsme si pro vás připravili naši společnou challenge, kdy se budeme předhánět ve skillu, který ani jeden neumíme. Vůbec neumíme, jakože fakt vůbec. Po úspěchu minulého videa, kdy Angie kreslila obraz za 30 minut, tak nás napadlo, že bychom mohli tuhle tu stejnou challenge si udělat sami taky, ale budeme soutěžit vůči sobě, kdo udělá obraz lepší. Tady máme napsaný papírky s různýma tématama a vylosujeme si, který musíme malovat, a ten, který to namaluje líp, tak vyhrál, a to samozřejmě rozhodnete vy v komentářích. Máme tady klobouk, ve kterém je spoustu papírků a v každém papírku je napsaný jedno téma a my teďka vylosujeme jeden ten papírek a podle toho zjistíme, co budeme malovat. Střihneme si o to, kdo bude ten losovač. Tak seš ready? Jo. Na teď, jo? Jo. Kámen, nůžky, papír, teď. Ne! Jo! Já vždycky dávám kámen, takže jsem věděl, že Amy dá tohle. A počkej, schválně si poznáte, z jakého videa je ten klobouček. Já už losuju, ale promiň. Musíš se nějak to do toho vcítit. Mám to tady. Co to asi bude? Jste připraveni? Ne. Láska. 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 To znamená, že nějak musíme stvárnit jakoby tu emoci lásky. Totiž je to hodně abstraktní téma, že jo? Takže bude jakoby úplně jiný obrazy, si myslím. Takže to se těším, to bude dobrý, ale... Je úplně jedno, jakoby jak to pojmeš, ne? Právě, záleží na člověku. Nakreslím srdíčko. Já jsem taky nějaký takový. Každopádně, než se na to vrhneme, tak budeme potřebovat nějaký equipment na to. A nemáme, tak pro ně musíme zajet nejdřív. Tak jedeme! Tak, máme to všechno tady, taky část je půjčená od Angie, protože ta toho má úplně milion, ale koupili jsme si... Děkujeme. Děkujeme moc Angie za půjčení, ona o tom ani neví, takže... Takže děkujeme zpětně. Takže děkujeme zpětně, tady jsme si koupili takovýhle barvy a plátna. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Jdeme si to tady rozdělat všechno, máme tady štětce, máme tady paletky. Hrníček s vodou. Hrníček. A otočíme se takhle zády k sobě, aby jsme si nekoukali na ty naše nápady. Aby to nemohl nikdo kopírovat, víte? Přesně tak. Takže to jdeme rozbalit, přendáme kamery, ať máme více záběrů a vidíme na to, co kreslíme. A jdeme na to. Pojď, kolego umělče. A budeme mít na to jenom 30 minut. Tak za to jdeme na to. Jako, je to tady. Máme tady barvy ready, tudíž budeme nejvíc potřebovat asi tuto červenou. To je na každý. Tuto oranžovou. Aska může být třeba klidně i zelená. To je pravda. Já jsem úplně nervózní. Mám tady připravených 30 minut. Já vůbec něco budu malovat, hlavně. Já taky ne. Tak, šoupnu sem barvy. Tyhle ty vím, že budu 100% potřebovat. Že tam dám rovnou. Počkej, ty už si dáváš barvy na to. Jasně. To není fér. Jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat. Já jsem reálně naposled maloval podle mě na základce na výtvarce, protože na střední už ji nemáš, výtvarku, že jo? Já jsem snad nemalovala nikdy. Ani na základce. Počkej, ještě vůbec nejsem hotová, jo? Já už jsem tu emoci v sobě vyvolal a potřebuji ji přenést na plátno. No tak to máš blbý. Víš, to je blbý? Ne. Že já nevím, jak funguje to smíchávání barev, takže si nemůžu nic smíchat. Já reálně nenamíchám ani jednu barvu, podle mě. Tak seš ready? Ne. Můžeme to odstartovat? Ne. Tři, ne, ne. Dva, jedna. Teď. Tak a 30 minut bylo odstartováno. Já se bojím, že se netrefím do prostřed. Ježiš, já vůbec nevím, jak to vypadá jako v reálu. Já bych hrozně chtěla něco udělat, ale já se bojím, že to vůbec nebude vypadat tak, jak to má vypadat. Jo, takhle to vidím. Jo. Co je? Nekoukej se na mě. Už jsi udělala první tak štětcem? Jo, a je to strašný. Já jdu na to teďka. Už jsem taky táhl štětcem, dámy a pánové. Už to nejde vrátit zpátky. Já jsem vždycky mega využíval gumu a tak při výtvarce, takže tady to nemůžeš, že jo? Tak moje strategie bude, dámy a pánové, že tady uprostřed to bude takhle černý a druhou půlku udělám bílou, jakoby. Víš, jak je slyším? Vím. Teďka nanesu tady tu bílou vrstvu. To nebude vidět, ale do budoucna potom to tam vynikne, nebojte. Tak step číslo jedna, dámy a pánové, vypadá takhle. Už jsem pomalovala zem. A teď už jdou na řadu všechny ty barvy. Ještě to možná dovoptáhnu tu černou, protože to je trošku nesymetrický. Říkala Angie, že se má dávat víc vrstev, nebo ne? To nevím vůbec. My jsme potřebovali tady mít profesionála. Trošku jo, no.
Tak dáme pánové, jestli jakoby... Jestli někdo z vás malujete, tak se omlouváme za naše amatérské skills. Podle mě, pro mě je to úplně poprvé, co maluju na plátno, jako celkově. No, pro mě, podle mě taky. Tak tohle je teďka final krok číslo 1 a teď jdu na ty barvy už. Jakou dáme první? Tady mám rozmíchaný všechny tyhle ty, tak dám první svoji oblíbenou červenou, jo? Červená energie, dámy a pánové. Tomuhle říkám červená energie. Poznali byste, o co se tady snažím, nebo ne? Prostě já jsem se to tady úplně rozmazal černě. Tak teď jsem to ještě zhoršil. Sakra. Hodně jsi to pokazil? Docela jo, no. Ajajajaj. To je součást procesu, to bude, o toto dílo bude hodnotnější potom. Dámy a pánové, já už jsem tady poškrábala celou podlahu. Teda poškrábala. Pomalovala? Pomalovala. Já musím zase přidat barvu. A mě to nejde otvírat prostě. Přidám žlutou, přidám oranžovou a červenou ještě mám, takže... Takže dobrý. Doufám, že se vám to bude líbit. Červenou energii mám hotovou, dámy a pánové. Takhle to vypadá. A pokračujeme v další barvě. Koukejte, jak mám ten štětec úplně mega barevný. Za to já to nestíhám. Musíš, kolik je čas? Ještě máme 23 minut. Tak to stíháš, ne? Nestíhám. To je hodně. Tak dámy a pánové, modrá energie. To je dobrý, mě se to docela líbí zatím. Jestli to teďka začíná taky docela líbit. Já vám to hned ukážu. Koukejte na to. To je náhodou docela hezký. Fakt? Jo. Nekoukala ses na mě? Nekoukala ses. Slibuješ? A ty na mě? Taky ne. Dámy a pánové, je na řadě zelená barva. Ta pojede nejspíš sem, protože má víc společného jakoby s tou modrou a vůči ní bude tady žlutá a ta je víc s červenou jakoby, takže proto zelená bude tady. To je jako příroda, jo, chápete? To je láska jako k přírodě. To symbolizuje právě ta zelená barva. Já už je to trošku stresík. Kolik máme? 19 minut. To stíháme. Nestíhám absolutně. A teď je na řadě, dámy a pánové, jak jsem říkal, tu žlutá barva. Dámy a pánové, takže... podklad mám hotový. Vypadá to takto. Teď vůbec nevíte, co tam jdu udělat. Já doufám, že nevadí, že to nemám uschnutý. Trošku to vadí, ona se s tím dává fakt jako blbě. Vezmu si takovýhle úplně miniaturní štětec. Pardon, ještě jsem na něco zapomněla. Ještě si musím vzít tenhle velký a jdu si tam dát zelenou. Co asi jdu dělat? Ježiš, to mega vadí, že to není uschlý. Tak dámy a pánové, tímto hlásím základní čtyřku za dokončenou. Tohle je první krok mého obrazu. Jakože ty stíháš? Tak, já stíhám totálně. A teď to budu muset nějak namíchat, takže jakoby... A nejsem si jistý za to, jestli stíhám úplně. Protože já vůbec nevím moc, která barva, když zkombím s kterou, tak co to udělá jako za barvu. Se musím nechat překvapit a chci zkombinovat. Tyhle ty dvě spolu, pak tyhle ty dvě spolu a tyhle ty dvě spolu a pak to bude hotový. Takže ještě 4 kombinace barev musím udělat. To zní skvěle, zlato. Chci být kritická, ale koukněte se, co jsem s tím provedla. Jakože dobrý nebo špatný? Jakože strašný, ale snad to jak spravím, já věřím, že to spravím. A teďka, když míchám ty barvy takhle, tak se taky bojím, že nestíhám, zlato, takže nejseš to úplně zlato, sama. Já jsem si to teď úplně pokazila reálně, takže buď v pohodě. Tak, dámy a pánové, zatím to vypadá takto. A ano, můžete si říkat, co to má společného s láskou. Teď by to mělo už přijít a doufám, že se mi to povede. Beru si na to, dámy a pánové, černou, tak si asi říkáte, co bude dělat. Říkáte si to správně, protože já sama nevím. Tak dámy a pánové, oranžová je na světě. Tak teďka jdu zkombinovat vlastně zelenou a červenou. To třeba vůbec nevím, co to bude za barevnou kombinaci, takže to mě hodně zajímá. Ježiš, já asi nepotřebuju černou. Aha. Dámy a pánové, já jsem fakt úplně teď jako mimo. Já vůbec nevím, co jdu dělat, Ježiši Kriste. Máš posledních 12 minut, neříkej mi to, nestresuj mě. Vezmu si fialovou a růžovou, změna plánu. Tady dám zelenou, do ní šoupnu tady tuhle tu červenou. To bude nějaký úplně myšmaš. Sledujte to. Já růžovou tady mám ještě. Tak dobrý, v tom případě jdu na to. Ježiš, to je nějaká hněda. Co je? A to vadí? No já tam nechci hnědou. Užel to k lásce patří, tak i hnědá dostane svoji lásku. Která to je taková spíš jako blátivá. Koukejte, co mi z toho vzniklo prostě, tady. Ale pánové, u mě platí heslo, že musíme věřit procesu, protože teďka to vypadá úplně hrozně. Tak, hnědá nanesena, ukážu. V pořádku. Teďka, zelená a modrá, to podle mě je známá kombinace, ale co je ze zelený a modrý? We'll see.
Tak. To je taková tyrkysová, ano. Tomáš objevil míchání barev. Dámy a pánové, když si beru tenhle ten štětec, mám tam zatím tohle. Tak tady tato namíchání se mi povedlo. Ne jak ta hnědá blátivá předtím, tohle je mnohem lepší. Three hours later. Jdeme na to. Tyrkysová incoming. Tak, Tyrkysová má své místo, dámy a pánové. A zbývá nám poslední smíchání a to je žlutá s modrou. Můj obraz vypadá takto, že nepřipomíná vám to Loraxe. To je úplně stejná barva, jak co jsem namíchal teďka. Jak je to možný? Dámy a pánové, máme reálně 5 minut. A můj obraz vypadá takhle. To musíš stihnout, zlato. Bez výmluv, jako. Kolik máme? 3 minuty. 3 minuty, dámy a pánové. Mně se to líbí, co si o to myslíte? Ještě koukám, že tu červenou bych měl dát víc, ale takže ještě turbulentně tam domaluju červenou. Červená druhá vrstva. Červenou jsem doplnil, myslím si, že tento obraz naprosto symbolizuje lásku a musím ho už jen podepsat svým artist podpisem. Tohle je můj umělecký podpis. Vůbec nevím, co to znamená, ale je tam to jako začátek mýho jména a pak je tam čmáranice, která ve mně vyvolá tu emoci, to prostě tohohle obrazu. Tak za to 16 sekund. 15, 14, já to mám podepsaný, ale vadí to. 13, to můžeš po čase, dobře. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, odložtětec! Dobře! To znamená, že teďka je na čas, aby jsme si ty obrazy ukázali. Předáme kameru a jdem si to ukázat. Tak jo. Jsi připravená vidět můj obraz? A ty? Já taky. Tak ukážeme ho na 3, 2, 1 teď do kamery a pak se ukážeme zároveň. Tak jo. Tak tohle jsou naše finální obrazy. 3, 2, 1. Tada! Tada! Tak vidíte jako první? Ukaž tvůj. A teď 3, 2, 1. Teď. O, to je hezký. To je takovýhle úplně romantický jako. Hezký. Já jsem dělal lásku vůči všem barvám. To je maminka a dcera? Uh-huh. To je mega hezký nápad to tvoje. Jo? Uh-huh. Líbí? Mega hodně. To se mi hrozně líbí, ten tvůj. Ten má úplně vibe takovej. Jo? Uh-huh. Dobře ty. Děkuju. Pojď placáka. To jsi fakt nakreslila krásně, to je za to úplně boží. Děkuju. Tak nám nezapomeňte dát vědět do komentářů, který z tady těch dvou obrazů se vám líbí víc. Jak bys ho pojmenovala, aby tam nazvali, jak se jmenujou. Ten můj se bude jmenovat Láska září všemi barvami. Ten můj se bude jmenovat Soulmate. Soulmate? Soulmate. Dobře. Protože já vždycky říkám mamince, že je můj soulmate, takže to je takový, že jsme to my dvě. Každopádně Amy ho chce dát svým mamce jako dárek, takže pak vám ukážeme ještě, jaký ho bude předávat. Ale pro teďka se s váma už rozloučíme, takže nezapomeňte dát like na tohle video, pokud se vám tenhle ten koncept líbí a chtěli byste třeba part 2, někdy ještě, že dáme. Moc děkujeme, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že vás to bavilo stejně jako nás, protože mě to mega bavilo. Já jsem nečekal, že mi to bude tak bavit. Tak já taky absolutně ne, protože já jsem nikdy v podstatě nemalovala, takže jsem si to teďka zkusila poprvé a mega mě to bavilo. Takže nezapomeňte určitě napsat do komentářů, který je lepší a nezapomeňte dát odběr, protože je tady spoustu z vás, kteří ho nemají. A ještě se pojďte podívat, jak ho předává mamince. My jsme si vytahovali lísteček, na jaký téma máme malovat. A vytáhli jsme si láska. Ty jsi mi namalovala obrázek. Myslím, že já jsem rozhodla, že ho věnuju, protože já to tak trošku... Oh, ale to je strašně já hezký. Sice neumím malovat, ale je to takový, že... To jsme my. No. Děkuju, ale to mám radost. Koukej, co jsem dostala. Podívej se. Kdo to je? To je Babi a to je Amy. Amy? Amy? Ano, ale vzadu není Amy. Pčík! Je to pravda. Amy, Amy. Baba. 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 Ano, Baba a Amy. A řekni hezky Amy. Amy. Ano. Tak to děkuju. A to mám ale fakt radost. Jo? Jo, ty jsi vytáhla láska. A co jsi vytáhla, Tomáš? Tak děkujeme, že jste na dnešní video koukali a vidíme se u dalšího.